Vážení přátelé, ahoj, ahoj, dámy a pánové, paní už tam na mě čeká, já jsem myslel, že on tam prý není signál, čeká u nějaký lípy, no, na pod Řepínem, jak se jede na Vysokou Libeň, no, chudák tam čeká už, má hodinu. Tam je signál, jinak nikde není signál. Tak rychle tam jedu. No. Já se jim moc omlouvám, ale kdyby to řekl, tak si dáme třeba hodinu. No, já buď to bych to našel, anebo bych tam počkal. Tak jeden, přepínám. Jdem. Včera jsme jeli k paní do Prahy od pojišťovny. A telefonáci katastrofa. Já si myslel, že na ní křičím. Jsme byli v tunelu, tam hrozný hluk. Abych zavřel okno. Tak jsme se tam budusili. Bylo horko. Přijeli, přišli do bytu, tak se najednou omlouvala, protože ona jezdí hromadnou dopravou, ona auto nemá, když má řidičák, auto nemá, že by se jí to nevyplatilo. Tak jezdí metrem, autobusem má tramvají. No tak ona neví, kde jsou kolory nebo to. To nechtěla vidět. Skálka se omluvila, takže na pojišťovnu neobvolala, no, oni už byli připraveni na ní. Má pojistku babička, no a tohle je vnučka. No. Díku, už mi umastil okno. Paní duchockyně
radši předjíždět, jak jsem tu na krajní. No a byli tam hasiči, jo, s plošinou nahoru. Vlastně ve čtvrtém patře. Zjistili, že není doma. Ti sousedi mysleli, že je po smrti, aby se něco nestalo. A sousedka, tady byly u ní policie, se ptá, co si neviděla, nebo kdy ji viděla. Sama okna, měla okna, přímo se koukla dolů, tam stály hasiči. Tak jsme tam okolo nich projížděli a naparkovali, tak musela vidět. Řepín, a když se jdem dolů, serpentinama dolů, jako na Vysokou Libeň. No a tam u kapličky nebo co, je Bílá Bříza. Mí by měla stát. Co já si myslím, nám udělali chodník. Tam kůdlažbu chodník. A tam k ní vede asi cesta. Včera jsme přijeli ještě do Holešovic. Tomu pánovi jen byl v pohodě. Já se to snažil opravit, aby to nevzeklo. A on u toho splachovače, tu převlečnou matku. No, on zalepil. Víte, čím tu zalepil? Terinovým lepidlem. Já musel říct krypeksi a kolega držel ten výpustný ventil zevnitř. Jsme to loupali a tohle co. Tohle jsme to na šesti povolili, jo. Říkám, lepidle mé. Jsme to vyčistili, jo, tohle. Se to lepí, jo, lepidlem na novodu. No, já jsem místo lepidla tam dal teflon, aby ti se tohle rozebrali, kdyby náhodou. Těch by se zalepil, aby to drželo, ale nacházíte.
vzdala. Dobrý den. Protože my tam nahoře nemáme signál. Jo, dobrý, Vondrová. Ale já myslím, Komeník tam vyjel i se tam otočil. A nebo já to nechávám tady. No, já se vám nejprve podívám. Jo, tak je to takhle. Nechám tady a... Tam jak stojí ta dodávka, jo? Prosím? Jak stojí ta dodávka, jo? Ne, tam jde právě takhle nahoru. Jo, já se vám podívám. Přátelé, pojem do Krpálu. A krása. Nechám tady, zatím se loučím a já se na chvilku ozvu. Ahoj.